Tady to máme prodřený, to je ten problém. Čau párci, vítám vás u nového videa. Dneska se vydáváme na Wortersea Reloaded. Jedeme teda šestkou. Jsme tady v hezky nám hrajou, hele. Hezky nám hrajou. Skvělý začátek. Ale teď, jak jsem to snižoval to auto, tak jsem si dnes řídil ještě světla, takže teďko jsem si tamhle našel takovou krásnou lajku. Samozřejmě dolů. Máme půlnoc, hele, no tak. Jo, asi jo. Tak jedem. Shit. Ujeli jsme 28 km a myslím si, že nám vopoundvom, než tam dojedeme, bouchnou hlavy z toho vejfuku, protože to je hrozný. To jsem se možná zase nechal trošku uníst. Ono, jak v kterých otáčkách, jo. Ale začíná to pak být docela nepříjemný. A tohle je ve 3000, jako. Ty vole, no, tak to bude zajímavý. Tak jsme to přejeli, jsme tady v Troudním dvořišti, už nás tady bere. Je dobré, ty vole, je dobré. No a my jsme měli ještě takovej jako zásek s tím, že já jsem trochu lempl, mám prošlej pás a mám přestřiženou občanku, protože jsem se měnil bydliště, že jo. No, takže to je velký špatný, ale projeli jsme hranice, takže zpátky se vždycky dostaneme. No a teďka se musíme jenom modlit teda, aby nás nezastavili ve Wortu, no. Jak nevím, co jim řeknu, německy neumím ani slovo, anglicky se jim chtít určitě mluvit nebude, bude to zajímavý. A ještě nám chtěje. Páročci, my jsme tady kousíček už od fáku. Myslím, že to bude nějakých 100 km, pěkně nám začalo chcát. My jsme si ještě zdřímli teda hodinku na parkovisku, protože to se nedalo. Byl jsem hotovej, přiznávám, tak jsme si zdřímli, než to tady rozšvihat, že jo. No, jako, hele, zvuk z vejfuku už ani neslyším, už to nevnímám, pohodička, možná jsem hluchej, ale těším se, už jsme potkali pár zajímavých aut, no, je to zajímavý. A little longer than a few minutes later. Co se nám nestalo? Já, jak jsem přibral, tak to jsou ty mekáče, jo. Ale mekáče si vybírají svůj daň, protože tady nebudu jezdit nafoukanej nahoru, že jo, úplně. To by byla ostuda. Tak jsem si řekl, že to stoupnu dolů. Ale zapomněl jsem na to, že samozřejmě jsme trošku víc naložený. No, tak jsem jel. Hele, a tady jsem to sežral. Krásně. Takže to se stane jenom tlustej, jo. Ale jde to dolů. Normálně gumo. Takže to není vyloženě jako do hliníku, naštěstí. Takže na to zachráníme, ty vole. To se stane prostě jenom tlustej, no. Early the next morning. Čau, máme tu další den. Včera jsme jako moc dlouho nejezdili. Protože se nám stala taková věc trošku s policajtama. Trošku jsem jim jako ujel, ale nebyla to úplně tak, jako byla to moje vina, protože mi to prásklo a policajt běžel prostě do silnice, ale z druhé strany, já už jsem odbočoval a ukazoval na mě takhle, no tak říká, jestli mám jet nebo ne, měl jsem silný dilema, protože nemám jak
pas, který je prošlej, mám ho jako, ale je prošlej od února a mám přestřiženou občanku, takže jsem říkal, tyhle, jako vysvětlovat mu to, nevěděl jsem, jako, co by mi na to řekl, tak jsme to objeli celý vlastně to na fakt, celý jsme to objeli, tam jak je byla, já nevím, jestli jste tady někdo byl, tak víte, jak to tady určitě vypadá, objeli jsme to takovýma prdelkama a jako dobrý, a říkal jsem si, že za včerejšek už to teda stačilo, takže jsem to zahodil, byli jsme v Turbokurve celý večer, tam to lítalo, třískalo a dneska celý fakt to parkoviště zavřeli kvůli koroně, bohužel prostě tak to je, protože hodně lidí tam vlastně nenosilo roušku. Takže jsme zajeli tady do, jo, jak se to tady jmenuje? San Jacob in Rosenthal, víte, to bylo. Takže jsme to našli, fotili jsme tady i minulej rok, ku podivu tady dneska vůbec nikdo není, protože je ráno. Ale tady ta lokalita je prostě jako super, líbí se mi to s těma kontíkama. A líbí se mi i ta struktura tady, jak je to od toho vole, jo. Sice nevím, jak to bude fungovat potom na silnici, že jo, když bude mokro, to bude docela zajímavý, ale aspoň to bude víc gumovat, že jo. No, takže teďko tady uděláme ještě nějaký dobírost, nějaký záběry, máme nafoceno, zkusíme to odronit a přesuneme se na další místo, který nejspíš bude Velden. Uvidíme, jak to tady bude s policajtama, furt se toho jako obávám, ale uvidíme, není to zdaleka to nejhorší auto, co tady je, jako v rámci úprav, jestli tady daleko větší nesmysly, takže asi myslím si, že můžu být v pohodě, že se tolik toho nemusím bát, no, ale kdo chce psa být, vůl si najde, že jo, jak se říká, takže tak. To bylo moudro na závěr, od Danči. Neboli od Dušana. I remember back when I was younger, I was happy. Now they feel like no one understand me. I'm good at artists, silly, I'm Bobby Bambi. Baby's yellow, taxi. She wanna eat me like candy. Run up the racks, track me. I run up the racks like an athlete. Big facts, you're at the dick, six flags. Ballin' like Dinky, told her I love her. I ain't really mean that, yeah. Now they just people like fun. Čekáme tady ve frontě, klasika, úplná, ještě tam máme nějaký dva kiláčky do Veldenu, no. Pěkný. Pěkný. Vyloženě pěkný. No a uvidíme, jak to bude ve Veldenu vypadat a potom pojede Miškulník. Tu, že jo, ani. Tam bychom to možná mohli na chvíli zahodit, no, nevím, uvidíme. Je to tady čekání jako velký, no, protože, jak jsem říkal, zavřeli to ve fáku, to parkoviště, takže většinou všichni jsou na silnicích, no, mi přijde, takže jako není to úplně to noc. Já si nic dělat, no. Teďko, hele, něco pojede tamhle. Ty vole, hoši, supra, ty vole. Mně se to zrovna stihlo zavostřit. Kurva, prostě supra ani nezavostříš, no. Miškulník, hele, známá benzínečka. Poznáš, že seš ve Veldenu, no. Musel jsem to položit, jsem zvědavý, jestli si škrcnu nebo ne, ale prostě tady musíš jezdit folklej, prostě to jinak nejde. Takže zase dojebu disky, ale mně už je to jedno. Mně je to jedno prostě. Hele, tady má taky slonítko fajný. Šmekt. Co to je? Co to znamená? Marko, tady to je dobrý. To bylo pěšáci tady jako. No ale ten Méďa tady, složenej. Váďo, dobrej.
co říkáš? Dáme rave nic, pyramidu a bude dobrý. Dvojka tady je, hele. Jakajíči, to není ani slovo. No, hoši, tohle je ono, no. To bych si představoval. Úplně ideální kára. Nádherný. Tak jdu si tady videoblogovat. A teď jsem tady viděl asi úplně největší zlo, jako co jsem tady viděl zatím. To nechápu, absolutně to nechápu. Jako hoši, tohle je absolutní nesmysl teda. Tohle nechápu. To nechápu prostě. To je pekelný. Ale tady, ta dvoječka. Tak tady je někdo slušný úchylák, hele. Tak to je brutál. To je pěkný. Tady ty hapiše. Tak jako, tohle by se mi líbilo ještě taky na dvoječku, no. Složit to takhle hezky, takže ten vzduch přes zimu. Krásný, široký nárazník, že jo. A ty lampy normálně, ty jsou jak nový. Tady to mě taky baví, to se k tomu úplně brutálně hodí. Ještě mi natoč koncovičku, to taky vypadá velice hezky. To nebylo špatný tam udělat. Tohle je velice dobrý detail. Tohle je velice dobrý detail. Prostě uchylák, no. To má nějaký uchylák jako. Ale dobrý uchylák. Ty lišty, hele. To se taky jen tak nevidí. To je hodně velká. Tady. To je uchylák jak svině. Hele, vidíš to? To je pěkný, jo. Hele, a tady, když se koukneš, tady tudy. Jak to leží? Tady odsaď, pojď. Tak hoši, tohle je pojem bejt nízko. To je hodně pěkný. Opravdu je neskutečný uchylák, ten koho to je. Tohle, jako nic takovýho jsem ještě neviděl. Nádherný úplně. Tak jsme vyjeli tady na pyramid ten kogel nahoru. Zahodili jsme to tamhle. Je to tady jako plný. Nedá se už jako pomalu jde zaparkovat. Lidi střílej nahoru, policajti to hlídají samozřejmě. Ale já nevím, jestli to je nahoru nebo ne. Co si o tom myslíš? Půjdem? Nepůjdem. Mám mluvit nebo ne? No, jako chtěl jsem, no. Chtěl jsem tě do toho vtáhnout. No, ale tak já nevím. To si ještě rozmyslíme. Víme. Tak zajímavý auta, byla tak zajímavá folie. Taková, jak bys to popsal, taková cpitivá hodně. Na Audi tady byla. No hele, koukneme. Možná bych šel tamhle dolů, do té zatáčky. Necháme to dolů. A je to tady. Proč tohle nemůže být u nás? Takhle. Hele, proč? Proč je tak tohle slidní uchylárna?
Ty píčo, mé had. No, ten se svíká z kůže. A kdo jiný to je? Než Italové, že jo? Ty jsou uchylný dost. Máme tu další den. Předposlední. Leštíme, glanzíme. Protože je to zaprášený, hrozně. Dneska, hele, tyhle, já jsem podržel nějak dlouho dech. Nemůžu mluvit. Tyhle. No hele, dneska by měli přijet kluci. Nahoře na Alpinstraße je nějaký český srázek takovej. Tak tam bychom se mohli kouknout, ale ještě předtím jsme říkali, že pojedeme tady to obě ten fakt jakoby z druhé strany. Tím se dostaneme do Villachu, pak potom na Alpinstraße, ale jsme chtěli najít nějaký lokace na focení. Takže snad se nám to povede. Já to jenom tak narychlo tady oglanzím ještě. Přejedu to na rychlovku a bude to cajk. Tak co se nám stalo? Ty vole, stalo se nám taková nemilá věc, jeli se tady do prdelí na fotky a najednou nám začalo trošku něco jakoby šmíkat u kola. První, co mě napadlo, tak brzdy, že jo? Jo. Toto nebylo, tak jsem šáhnul na hadici tu opletenou od vzduchu a samozřejmě tam jindřela vody, že jo? Protože jsem se tam otáčel úplně na silnici debilně a tím si myslím, že se to dotáhlo, až jsem dal plný rejdy, tak se to dotáhlo a tím se otočila. Tak a už jakoby, jak jsem tam šáhnul, tak jsem se spál nejenom ruku o kotouč, ale hlavně jsem zjistil, že je trošku roztřepená, takže to by nebylo vůbec dobrý, když by nám to řachlo, no, jako za jízdy. Protože ten měch si pak lehne, že jo, úplně. Že tam nebude žádný vzduch. Takže tady vyndám nářadí. No a jdem to zkusit se na to kouknout, no. To je ještě, že paní byla taková hodná, že nás tady nechala. Na rovině to udělal, protože to je všechno z kopce. To se stane jenom tlustým. Prdeli. Ani nářadí jsem se nevzal pořádný. Jak to pokračuje? No nic moc. Toho jsme povolili. Ale za boha to nejde. No tak hele, tady to máme prodřený, to je ten problém. A měli jsme to za 5.12, no. Takže teďko to zkusíme povolit, já tady nemám klíče vůbec na to. Ale snad to půjde, no. Musíme povolit tohle ten back jakoby otočit, aby to bylo tady někde. Protože on, jak se dává plný rejt, tak se to celý otočilo jako tímhle směrem. Což není dobrý. Takže jdem to zkusit otočit, no. Takže tady se můžete kouknout, jak mi to pěkně podřilo disk. Udělali jsme to tady, jako za to, to si myslím, že bude v pohodě. Chytili jsme to páskama, vedl jsem to tadyhle studii, no snad to bude dobrý. Protože kdybychom to vedli tadyhle studii, tak už to přešmikne vlastně tadyhle ten držák té stabilizační tyčky, což vůbec by nebylo příjemný. Třeba kdyby se nám to stalo na dálnici, že jo. No, takže snad to bude držet, máme opraveno. Je to. Jo, hele, vypadá to dobře. Možná jsme to podchytili včas, naštěstí. Jinak by to bylo fakt jako nemilý asi, no. Jsem rád, tyjo, že jsem si to montoval sám, že jako vím tak nějak co s tím, no. Tyjo, protože jako
já jsem říkal, ten, kdo se třeba nehrabe jako v autech nebo to, tak nepozoruje určitě zvuky, že jo, každej, třeba. Někomu to je úplně jedno, že to dělá různý zvuky to auto. Ale já jsem to slyšel a hnedka jsem jako si říkal, buď to jsou brzdy, že to dělá divný zvuk, že tam je nějaký bordel nebo něco. No a naštěstí mě teda napadlo šáhnout si na tu hadici, protože mezi tím diskem a tím, jak se to přetočilo, jak tam fakt nebylo jako vůbec žádný místo, no, takže jako nic moc, no, takže teďko tady čekáme teda na Villacher Alpenstraße. Je tady pěkná fronta, když to zabereš. Támhle to budeme vyjíždět nahoru. Hele, to zelený. Hele, skoukám, labuda. No. Potřebuji čůrat. Tyvo, tady je opálenej. Láďa. Opálenej Láďa, hele. Láďo, ty vole. Já se bojím, že tady budou někde fízlové, ty vole, že mě bebou, ty vole. Fakt se toho bojím. Tak hele, co tady nahoře? Kolik jsi říkal, že jsme zhruba? 1600. Zhruba 1600 jsme. Mají tady pěkný lavičky. Pohoda. Jo, můžeš si tady koukat tamhle, hele. Pěkný. Na druhou stranu ještě lepší možná. Jak pán prsteň. A tam si půjdeme jako asi nějak sednout. Tam si vyčilujeme secíčky a bude to dobrý. No. Takže vezmeme auto, pojedeme asi tady dolů, nebo do tý níž, ještě. Čo si jak? Tak tam musíme, hochu, tam to nikdo pálí. To je kumovač, tak to jdou tým bíčko. Musíme dolů. Jedem, no koukej, jak to tam je zapto. Tak je to tady hezký, ale jedem dolů. Pojď. Tak jsme si vzali židličky, sledli jsme si tady pod to, tak jsem to zahodil a čekáme, až to tady někdo zagumuje, hele. Merglo jede. Tohle u nás prostě nezažiješ, ne? Co? Hele. Dobrý traktor. Zetoj. Hecí ho. To teď dává. To je nesmysl tady, hroznej nesmysl. Oh,
GTAčko normálně, už nás natáčejí, normálně peklíčko. No tak my jsme se přesunuli tady o kousek zase dál, tady na Alpenstraße a našli jsme tady sakra dobrý spotík. Na fotky. Jo, vypadá to fakt dobře, Jirka tady dělá svoji krásnou práci a to, co vyfotil, jako tak je neskutečný. Vypadá to tady fakt dobře a ještě zvažujeme jednu věc, že otevřeme tady tu bránu. Jo, a zahodili bychom to tady, protože tady to vypadá jak z pána prstenu normálně. Takže ono to tady je jenom, nedá mi to ránu, ne, jenom tady je to na karabinku, hele. Takže v pohodě bychom to mohli otevřít. Tak uvidíme, no, jestli budeme odvážný nebo ne. Co myslíš? Budem. Ty vole. No, takže tady odsaď fotky máme. A vypadá to velice, ale velice dobře. Tady to můžeme i odronit vlastně. No. Bude to krásný. Počkej, jdeme zkusit dají pohled. The following day. Ahoj. Tak už jsme odjeli z Vortu a řekli jsme si tady s Láďou, že ještě něco pofotíme, protože fotek není nikdy dost, že jo? Tak ať máme něco do zásoby přes zimu a tak. No a já jsem si vzpomněl, že my jsme jeli vlastně s Téčkem. Tady vlastně přes Rakousko, my jsme jeli úplně stejnou trasu. A my jsme nejeli po dálnici víceméně, když jsme jeli ten trip, párci na tripu. Tak jsem si vzpomněl, že my jsme nemohli vyjet na tu horu, která se jmenuje Obertauer. Teď jsme tady, vlastně když jsme jeli do Vortu, tak jsme jeli tunelem. Se platí 12 pade. No a tak jsme sjeli a říkáme, že to vememe tady přes ten Obertauer. Že tam byla taková hezká zatáčka, tam by mohly být hezký fotky. No a teďko jsme teda ještě nedorazili tam, ale tady se nám líbila tadyhle ta cestička s tím výhledem na to údolí. Něco jsme tady nafotili ještě tamhle u toho hezkého baráku. A je to tady hezký, prostě fotogenický na každém místě, si myslím, no. Hodně lidí to jako bere i z toho Vortu, jako tady jezdí pár aut už tady projelo, takhle, no. Takže tady to zabalíme a jedeme dále, jedeme nahoru. Za tu cestu a ještě jsme se teda stavovali v udělcích pro kafíčko na McDrive, velice dobré. Jo, hele, je 9 hodin, já si myslím, že tenhle ten trip můžeme říct, že to bylo super. Máme plno materiálu, Jirka sečinil, protože nafotil nádherný jako fotky, takže sledujte na Instagramu, já vám tady nechám link takhle a samozřejmě pod videa. Pod videem ho najdete. My si to teď tady opláchneme, no. Použiju tady od plachťáku Book Remover, co tady mám v rozstřikovači. Tady nefunguje. Už? Aha, spláchneme to, no. Jinak teda na jeden jediný defekt, který jsme měli s tím, nebo defekt, no, jako když by
to neudělal jako tak, jak se to opravilo, tak asi by to byl velký defekt, jako to by šlo. A skončilo by to špatně, takže to nebylo dobrý, ale naštěstí se to nestalo, takže jsme to podchytili včas a máme na to nějakých asi 16 kiláků. Myslím si, že je velice dobrý, jsme spokojení. Že jo, Vláďo. Jasný, Vláďo. Takže, hele, ten si chce kupovat už auto, už o tom uvažuje. Velice se nám zalíbily Hyundai N. Jo. Hyundai N, dobrý velice, abych si to rád vyzkoušel, jako, protože jsem na to slyšel jako chválu. Takže by mě to samozřejmě jako zajímalo, protože za cenu nového GTIčka prostě byste měli skoro dvě třeba, jo, po nějakých slevách a tadyhle z toho. Takže to by mě velice zajímalo, jak se to chová, jak to funguje, že fakt jsem na to slyšel chválu. A tam to jezdilo docela jako ve velkým počtu. A co ještě tam jezdilo hodně, tak RS3. RS6, to snad rozdávali tam v tom Rakousku v kindervajíčkách, nebo to nechápem. To bylo jako neskutečný a s tím tam jste za chudýho turistu prostě. No. Tenhle bych to uzavřel, bylo to super, mně se to líbilo, jsem rád, že jsem jel, že mě to neodradilo, protože spousta lidí nejela díky tomu, že je korona, prostě bylo to blbě načasovaný, nechtělo se jim jet, takže myslím si, že je to škoda, ale bylo to super. Takže mějte se hezky, těším se na vás dalšího videa. Ahoj. We full of life, you keep the change, they hate and say we went and change, I stay the same, you must be blinded by the light.